Kláro, vypadáte naprosto úžasně. Od koho máte ty skvělý šaty? Tak šaty jsou od značky Elizabeta Franky. Šperky jsou od moje oblíbené značky Roberto Coin a Kabelka Bulgari. Tušíte zhruba, v jaký je to cenový relaci? To netuším. S tímto outfitem pomáhal můj kamarád Jirka Hofbauer a jsem nesmírně ráda, že mi všechny ty věci sladil a vymyslel. Mají fakt vražedný výstřih. Nebojte se, že se dojde k něčemu, že se špatně pohnete a bude lvovský trapas na světě? Já musím říct, že jsem na tohle vůbec nepomyslela, ale můj kamarád Jirka, právě stylista, na to myslel, říkal, vyzkoušej si to. Takže jsem to vyzkoušela a látka perfektně drží, takže Elizabeta Franky ví, co dělá a co šije, takže je to super. Přece jenom jsme tady na vyhlášení nejlepšího filmu, nejlepších herců. Když jsme u filmu, jaký vy máte nejradši žánr? Máte vůbec čas dívat se na filmy? Tak samozřejmě, že mám čas dívat se na filmy a miluju kulturu, protože mám pocit, že mi to dodává prostě energii do života, takže strašně ráda chodím do kina, do divadla. A nejsem vyhraněný fanoušek. Tím, že jsem asi sama filmařka a patřím k tomu oboru, tak mám ráda tu pestrost a miluju od dokumentů až po sci-fi, dramata, komedie, takže spíš podle té nálady, na co člověk má chuť. Když se koukáte třeba na nějaký filmy ze svých začátků, říkáte si někdy s postupem toho času, ježišmarja, tohle jsem mohla udělat líp, teďka už bych to zahrála jinak? Tak já tohle to fakt nedělám, já se na své filmy nekoukám, ale musím říct, že většinou se kritizuju hnedka po tom, co ten film natočím, a když ho vidím třeba na premiéře, tak si říkám, ježišmarja, proč, mohla jsem to udělat líp. A pak uteče 10, 15 let, už je to dlouho, co jsem začínala, vidím ten film někdy náhodou a říkám si, ale to není špatný, teď to dobře udělala, takže spíš se umím pochválit až po dlouhý době. Jak vlastně třeba právě jakoby s tím pracujete, když jste jako hodně na sebe přísná, není to někdy až jako ke škodě? Já myslím, že to je někdy ke škodě, když je člověk příliš kritický, ale s tím si musíte odžít pár let, abyste si řekli, tak už je lepší trošku víc té lehkosti a odnaučit se to. Když by člověk v tom hodně dlouho setrval, tak si myslím, že to je vyčerpávající. Takže spíš teďko už hledám takovou tu lehkost a nechat to být ty věci. Podle čeho si vlastně vybíráte, do jakého filmu třeba nebo seriálu půjdete? Víte co, musí mě hlavně zaujmout ten scénář, to je klíčový. Když je ten příběh a ta role zajímavá, a možná někdy je i indikátorem to, že mám strach, protože když čtu roli, která je výzva, která je obtížná, tak mám většinou i strach do toho jít, jestli to zvládnu, ale je to zároveň i strašně lákavý. A pak samozřejmě tou další věcí je režie, obsazení a tak dále, ale myslím si, že ten scénář je vždycky klíčovej.